Vítám vás u třetího dílu seriálu o hradech a zříceninách v Krušných horách. Po návštěvách Albrechtického a Jizerského hradu nás dnes čekají dva v skutku minimálně dochované hrádky, jak říká Siky Drnobergy, Ahoj. v Brandově a České Mířetině. A začneme zde na Brandově. Je to tady docela malý, co? No, on to vlastně ani nebyl hrad. My si myslíme, že to bylo jenom nějaké opevněné sídlo, které bylo vázané na dálkovou komunikaci z Čech do Saska. A že vlastně to sídlo sloužilo k ochraně, k vybírání cla, mohla to být nějaká ta hospoda v tom středověkém slova smyslu. My víme, že to sídlo existovalo velmi krátce, od 13. do začátku 14. století. Udělali jsme tady detektorový průzkum a zjistili jsme, že právě z toho období konce toho sídla tak se tady nachází velké množství militárií. Podoba tohoto opevněného sídla byla velmi skromná. My stojíme vlastně v místě, kde se nacházel práh dřevěného mostu, který překračoval tento hluboký šíjový příkop. Ten most pokračoval dále tam po té pravé straně toho hradu. Tam se nacházel takový vlastně parkán opevněný hradbou. A na tom nejvyšším místě pak nahoře tak stávala poměrně mohutná, dřevěná, buď hrástěná nebo převážně sroubená stavba, která ke konci své existence vyhořela a my jsme vlastně po ní našli velké množství hřebíků a částečně zasekané prostory do skály. A co majitele? Co o nich víme? No právě, že vůbec nic. Jediná vlastně zpráva, která nám existenci nějakého sídla tady potvrzuje, tak je německy psaná Krušnohorská pověst, kdy se mluví o sídle loupežníků nad Brandovem. A je pochopitelně nesmysl nějaký loupežnický sídlo. Nicméně tahleta zpráva vedla badatele z německé strany k tomu, aby to tu prohledali a to opevněné sídlo našli. Tohle je taková malá ukázka z těch věcí, které jsme tam našli. To spektrum je poměrně rozmanitý, jednak tady klasicky máme keramiku, která nám do osídlení hradu datuje do období 13., druhé poloviny 13. až začátku 14. století a zároveň nám datuje i ten zánikový horizont a ten zánikový horizont provází právě ty nálezy militárií. Můžeme tady vidět několik druhů střel z šípů. Jednak vidíme střely, které jsou zakončené trnem, tahle je třeba kušová, pak tu vidíme střely, které jsou zakončené tulejkou, tahle je třeba luková. To spektrum skutečně kuše, asi taky kuše, luk, nejspíš kuše, je docela rozmanitý. Z těch nálezů militárií pak vybočuje fragment kopií, které jsme našli pod skálou a evidentně tou deformací tak je vidět, že bylo nějakou mechanickou činností, tak bylo to kopí rozdrcený patrně nárazem do té skály. Takovou zajímavostí je pak spodek místě pece. Byla to vlastně nějaká drobná pec, která sloužila pro potřeby toho hradu, poměrně mělký, malý teda útvar. A sloužilo to vlastně k opravování rozbitého nářadí. Jinak běžnou evidenci tvoří velké či menší hřebíky, které právě pochází z té zmiňované stavby ústřední na tom hradě. A takovou velkou zajímavostí tak je pistole Walther model 9 i s nábojem, která byla nalezená na hradě a která pochází z závěrečného období druhé světové války. Už jsme na hrádku v České Mířetině a toto je, přátelé, v skutku ukázkový Drnoberk. Ano, je to hrad v skutku rozněcující vášně. Like, když sem přijde, neuvidí vůbec nic
a většina z odborníků si pomyslí své taky nad tím. Jenom díky tomu, že je tady zachovaný pár reliktů, které o něčem vypovídají, tak můžeme tvrdit o tom, že to bylo nějaké opevněné sídlo. Před čelem tak vidíme masivní šíjový příkop, který přetíná úvozovou cestu, která prochází podél tohoto hřebene. Tady pak v té zadní části vidíme upravené skály, zde můžeme cítit nějakou zástavbu, patrně nějakého obytného charakteru, nějaké nádvoříčko po obou stranách. Účel toho opevněného sídla zase evidentní, šlo o kontrolu komunikace, dálkové cesty mezi Čechami a Saskem. Když půjdete po té cestě nahoru pak dál, tak uvidíte, že ta cesta se rozvětvuje do několika věnců těch úvozových stezek. Evidentně šlo o to, že ty lidi, kteří procházeli, tak v tomto místě se dostali do jediné možné cesty, na ní byla závora, tady se vybíralo clo, po zaplacení mohl člověk postupovat dále. Jediný účel tohoto opevněného sídla, které v skutku má velmi velkou přitažlivost. Tak jsme na závěr pěkně zmokli. Přesto krásný den. Co příště? Uvidíme aspoň jednu malinkatou zítku. No, tak všechny megadrnoberky už jsme vyčerpali, takže příště bude něco hezčího, podíváme se na nový žeber.